Čas s mým druhem Pavlem Paškem jechajem na určitě želu expediciu. Je to bude první český maršrut čerez celé ozero Bajkal. Dlina toho maršruta bude vyše 650 km. My dumajem, že to to bude okolo 700 km. Etapu bude dlouhá maximálně 40 dní. Bolše materiála, dušáně i toplivo u nás nie. Na dosť, ale to expedíciu do 40 dní.